Hezký den, vítejte u prvního červnového dílu Krajského magazínu. Tentokrát se ohlédneme za slavnostním zahájením rekonstrukce silnice 2/268 z Mimoně na hranice kraje. Vítejte. Silnice 2/268 z Mimoně na hranice Středočeského kraje je významnou dopravní tepnou spojující oba regiony. Její stav ale odpovídá její vytíženosti. Rekonstrukci proto začal Liberecký kraj řešit, a to už před několika lety. Zahájit celou akci ale nebylo tak jednoduché. Tak tady byla celá řada potíží majetkoprávních, potom jsme nějakou dobu čekali na to, jestli bude financování z integrovaného regionálního operačního programu, potom vrázku po komunálních volbách mělo nové vedení města ještě ambice ten projekt, který se týká té jejich části, že budou financovat asi 7 milionů korun, tak ho trochu upravit, takže jsme čekali na úpravu. Se dlouho řešilo vlastně i technické řešení, komunikace, řešil se počet jízdních pruhů a už v té závěrečné fázi, kdy vlastně byla schválená projektová dokumentace, tak vznikly velké komplikace s výběrovým řízením, kde jednak docházelo k rušení výběrového řízení z důvodu chybných nabídek firem. A jedno výběrové řízení muselo být i pro administrativní chybu zrušeno, čím se celá stavba velmi protáhla a musela být přijata preventivní opatření pro to, aby vůbec bylo možno bezpečně, relativně bezpečně po silnici jezdit. Stavbu zahájil zhotovitel 3. června. V rámci několika měsíců se bude pracovat na 12 kilometrech silnice. Rekonstrukce silnice je rozdělená do několika etap. Dopravu tam budou řídit semafory. Některé etapy ale silnici zcela uzavřou. Řidiči se proto musí připravit na dopravní komplikace. Na stavbu máme 330 dní, počítá se tam zima, zimní měsíce, takže počítám, že příští rok po létě by ta stavba měla být hotová. Zhruba ten 12-kilometrový úsek je po celé délce v takovém stavu, že už v podstatě neumožňuje plynulý provoz, jsou zde vyjety hluboké koleje, je poničená podložní vrstva, takže kromě té svrchní vrstvy asfaltu se musí měnit i podloží a celkově ta silnice na to, jak je vytížená, je velmi žalostném stavu. Dojde i k výstavbě okružní křižovatky a komunikace pro pěší. Rekonstrukce čeká i 2 mosty a také 9 propustků. Rekonstrukci silnice vítají především přilehlé obce Ralsko a Mimoň. Podle starostů obou obcí totiž na silnici přibylo v posledních měsících nákladních aut. Důvodem je spoplatnění silnice 1/38. Já musím říct, že my jsme čekali až na tento moment, kdy se vlastně poklopil na základní kamen, protože ty zprávy o tom, že se začne, byly každý rok. Takže v podstatě jsme čekali opravdu na to konečné rozhodnutí, kdy jsme věděli, že už je vysoutěženo, tak pak jsme teprve začali slavit, když to řeknu takhle. Jaké vlastně byly nebo jsou reakce místních obyvatel, vlastně obyvatel v Ralsku na tu komunikaci? Místní obyvatelé určitě vítají, že se ta komunikace bude dělat, nicméně našlo se i pár lidí, kteří rozporovali, jestli je potřeba kruhový objezd, jestli je potřeba tolik chodníků, ale jak jsem vždycky říkal, je to vlastně věc návrhu toho projektanta, který vlastně celou zakázku připravoval, a věřím tomu, že všechny tyhle ty komunikace a chodníky mají své opodstatnění. Já jsem byl osobně šťastný, protože už jsem nevěděl opravdu, co těm občanům Mimoni povídat. Musím poděkovat Libereckému kraji, asi hlavně úředníkům, kteří to stačili stihnout a vysoutěžit do letošního roku. Projekt vysoutěžil Liberecký kraj za více než 180 milionů korun. Z pohledu financí se tedy jedná o jednu z nejvýznamnějších staveb letošního roku. Jsme dostali dotaci z evropských fondů, z Evropské unie, bude to zhruba 160 milionů a ten zbytek doplatí kraj v rámci svého rozpočtu. Samozřejmě jsme zažádali a ty peníze jsme dostali, už máme i takzvaný příslib, čili opravdu máme dopis, že ty peníze dostaneme. Ono ty peníze dostáváte zpětně, takže se to musí profinancovat a až vždycky část etapy odfinancujeme, je vytvořena, je udělána, realizována, tak pošleme žádost o peníze a dostaneme je na účet. Celá stavba nezahrnuje zhruba 1,5 kilometru zatáček za Dolní Krupou. Úsek se pak bude dělat samostatně. Projektant totiž původně navrhnul napřímení úseku od hranice se Středočeským krajem. Měla se udělat přeložka, která by vedla ve skalním zářezu. Náklady ale překročily 350 milionů korun a to vedení kraje odmítlo jako příliš drahé. Silnice tak povede v původní trase. Bude širší a přibude 3. pruh ve stoupání. Úprava úseku přijde na dalších 80 milionů korun.
Tolik k rekonstrukci silnice 2/268. Pro tuto chvíli se s vámi loučím a přeji pohodové dny a za týden u další premiéry krajského magazínu Na viděnou. Muzeu socialistických vozů ve Velkých Hamrech ještě donedávna hrozil zánik. Tentokrát našlo nové zázemí v prostorách jedné z bývalých železnobrodských továren. Tady máme od všeho něco z toho socialismu, to znamená rumunský Olcity, polský Fiaty, skoro všechny naše Škodovky. V jedné hale máme služební vozy, to znamená služební vozy veřejné bezpečnosti, sanity a hasiči. A velká hala je vesměs hasičská, vojenská. Na návštěvníky v novém muzeu socialistických vozů v Železném Brodě ale nečekají pouze automobily. Lidé se můžou také těšit na řadu motocyklů. K vidění je také několik vzácných exponátů, jako je například Škoda furgonet, kterou vyráběli bratislavské automobilové závody. Počtu pouhých 4 kusů. V této úpravě VB ale nikdy nejezdil. 3 jsou na světě dohledatelný, o 4. se veteránisti dohadujou. Je to vlastně ze 120 udělaný, prodloužený o 45 cm. Podle vedení města bude muzeum velkým přínosem i pro turistický ruch v Železném Brodě. Vedle skla a bižutery, která tady tradici má, se tady objeví i taková ta strojařina a automobilový průmysl, takže jsem to bral jako vklad k tomu, že se rozšíří to portfolio nabídek, proč vlastně navštívit Železný Brod.
Brod. Jsou tady pěkný exponáty, je to tady fakt větší prostory než ve Velkých Hamrech a i nový skvosty. Je to krásně rustikální, s několika auty jsem se seznámil osobně, krásný vzpomínky na to mám. Je to pěkný, měli s tím hodně práce, než to dají dohromady. Návštěvníci se v nejbližší době můžou těšit na další novinky. Muzeum socialistických vozů se totiž bude rozšiřovat o další exponáty. Hana Klaciková, televize RTM+. Semily se každoročně staří investovat nejen do infrastruktury, ale také do městských objektů. Drobných úprav se například letos dočkalo městské kino Jitřenka. Ať se to nezdá, ta budova je krásná, tak už je, ale přeci jenom 10 let v provozu. Je potřeba řešit technologie a vývoj, který jde neuvěřitelným tempem dopředu. Tím, že jsme po době koronavirové, tak doufám, že diváci naopak poctí naše kino přízní. Modernizace kina spočívala v redigitalizaci, obsahovala hlavně výměnu starého projektoru za laserový. My jsme chtěli původně lampový projektor, ale použili jsme projektor nakonec laserový, protože jsme se domnívali, že laserový projektor bude úspornější a bude mít delší životnost. A máme tady první svého druhu v republice od firmy, která ho vyrobila, a máme tady čtvrtý RGB laserový projektor v celé České republice. Redigitalizaci ale doprovázela řada komplikací a proto přišla na řadu také úprava promítací plochy v kinosálu. V momentě, kdy jsme to spustili, tak muselo následovat to, že jsme se podívali na stěny a zjistili jsme, že ty bílé stěny se lesknou, tudíž jsme zjistili, že je musíme dát tak, aby se zabránilo tomu, že lidi uvidí zrcadlo. A to je takový efekt, který na těch stěnách potom je vidět. Za redigitalizaci kina město zaplatilo bezmála 2 miliony korun. Já jsem přesvědčená, že tak, jak je Jitřenka nastavená svým uspořádáním, tak je úžasná a plně funkční, ale rozhodně budeme vždycky muset řešit technologie, protože ten vývoj jde neuvěřitelným způsobem dopředu. Semily proto věří, že právě pravidelná modernizace kina přivede více diváků. Hana Klaciková, televize RTM+. Bike park v Polevsku se návštěvníkům otevřel už v roce 2018. V těchto dnech se na něj ale mohou těšit v úplně nové podobě. Se podařilo vybudovat bike park s celkem 6 kilometry trailů. Od obtížnosti flow trail červená až po obtížnost černého hrobníka. Vedle toho je tady vybudována přírodní tělocvična. Pro děti je tady vybudované zázemí, dole potom skill centrum pro ty nejmenší, aby se na tom kole postupně naučili přejíždět lávky. A právě nově vzniklé překážky byly pro návštěvníky největším lákadlem. Tak já jsem tady zhruba každý pátek, hlavně přes léto, a teď jak se to upravilo, tak je to velká paráda. Hlavně tady dole teda ty lavice, ty přeskoky a i ty těžké lesní pasáže, tu pecka oproti minulýmu roku. Jo, jezdí se mi tady dobře. Lavice asi jsou nejlepší. Jezdí se mi tady dobře, ale a nejvíc mám rád skill centrum a lavice. Ty tratě jsou připraveny pro jak hardtailové kola, tak celopéra, i pro e-bajky, a máme tady parkour na půjčení celopérových, takže si sem určitě můžou lidé přijet a půjčit si ty kola. Kola si mohou návštěvníci půjčit 4 dny v týdnu. Ve středu od 16 do 19, pátek, sobota, neděle. Pátek je od 4 do 7, sobota od 10 do 6 a neděle od 10 do 4 do odpoledne. Samozřejmě traily jsou k dispozici 24 hodin 7 dní v týdnu, jenom pouze se jedná o vlek a jakési zázemí a občerstvení. Upravený bike park by prý nebylo možné otevřít bez pomoci Libereckého kraje. K jeho úpravě přispěl také Svaz obcí Novoborska. Silvie Kraslová, televize RTM+. Thank you.
platnost smlouvy související s provozem tramvajové linky číslo 11 mezi Jabloncem nad Nisou a Libercem vyprší letos na konci června. Proto vedení obou měst v poslední době intenzivně jednají o novém systému financování. Do 30. června letošního roku Jablonec nad Nisou je přispěvatelem na úhradu nákladů spojených s provozem této linky a od 1. července zastupitelstvo schválilo záměr, aby Jablonec se stal objednatelem, takže by měla být potom uzavřena smlouva mezi Jabloncem a dopravním podnikem města Liberce a Jablonce. O novém modelu finanční spolupráce bude Jablonec nad Nisou jednat s Libercem a Libereckým krajem, kteří na provoz také přispívají. Roční náklady na provoz tramvajové trati mezi Libercem a Jabloncem jsou okolo 100 milionů korun. Rádi bychom, aby Jablonec se stal také objednatelem s 10letou garancí, protože teprve tyto dlouhodobé smlouvy s dopravním podnikem umožňují to, aby dopravní podnik mohl modernizovat trať, mohl do ní investovat peníze a měl tu záruku, že se peníze postupně budou vracet v podobě tržeb a příspěvku na provoz. Očekávám, že dojdeme nakonec ke shodě o spolufinancování, ale smlouva má vyšší právní sílu. To znamená, že budeme jednat o tom, jakým způsobem právním bychom dokázali posílit to, že skutečně se budeme všichni tři podílet na, nebo tři subjekty na tom financování v tom dalším období. Jaké další kroky ve společném financování obě města podniknou, ještě není jisté. Vedení Jablonce nad Nisou a Liberce se budou touto záležitostí zabývat na dalších zasedání zastupitelstva. Hana Klaciková, televize RTM+. Vládní opatření spojená se šířením koronaviru se v posledních týdnech postupně uvolňují. Podle krajské hygienické stanice Libereckého kraje je ale stále potřeba mít se na pozoru a nepodceňovat ochranu vlastního zdraví. Výstupem jednání vlastně krajské epidemiologické komise bylo opět nastartování toho mechanismu vlastně krizového řízení, který nahrazuje teď krajský krizový štáb. Ten se scházel po dobu nouzového stavu. A protože nouzový stav skončil, tak přebíráme opět režii toho krizového opatření do krajské epidemiologické komise. Největším rizikem prý stále zůstává hned několik zařízení a institucí, včetně státních hranic. Odhodli jsme se, že jim zůstávají zdravotnická zařízení, sociální zařízení a pak samozřejmě s rozvolňováním hranic a spouštěním výroby to budou zahraniční pracovníci, kteří musí procházet testováním a musí být samozřejmě ošetřeni tak, aby tady nevzniklo ohnisko. Hygienici ale zároveň hodnotí současnou situaci jako klidnější. Klidnější je to například i v libereckých ulicích. I tady se mají lidé ale stále na pozoru. Připravená jsem, co se dá dělat, ale byla bych radši, aby jsme už měli trošku klid a jinak. Teď už je to lepší, když můžeme chodit bez roušek jenom do dopravního prostředku a do krámu. Uvolňování je správný. Roušku asi si myslím, že vím, kdy nosit. Měl bych ji nosit především při kontaktu bližším s lidmi než 2 metry a v uzavřených prostorech, to znamená veřejná doprava, kanceláře, obchody. Teď bych ji nemusel mít, že jo, no. Jasně, to vím. Když jsme takhle blízko, tak jo, že jo. Postupného rozvolňování dalších opatření by se měla během června dočkat školská zařízení nebo sociální služby. Sylvie Kraslová, televize RTM+.
Tanvald má ve své správě už řadu let dvě pohřebiště, a to na Horním Tanvaldu a na Šumburku. Jejich stav se snaží město každý rok zvelebovat. Každoročně v rozpočtu města jsou vyčleněny nemalé prostředky na právě opravu hřbitovů, protože si uvědomuje, že ta pětní místo by mělo mít řádný stav a mělo by být neustále udržováno a zvelebováno, takže řádově to je 1,5 milionu každoročně. V posledních obdobích se prováděly poměrně dost velké opravy hrobek, které máme v podstatě takové významné dvě. Jedna je soukromá, u které stojíme. K tomu se přihlásil v letošním roce rodina z Německa. V rámci oprav prošla obnovou v minulosti i tato smuteční síň. S podobnými akcemi chce Tanvald pokračovat i nadále. Letos se město nejvíce zaměřilo na hřbitovní zdi u obou hřbitovů, do kterých nezasáhlo několik desítek let. Historicky to je zpátky asi už skoro 30 let, se prováděla poslední oprava hřbitovních zdí, jak na Horním Tanvaldě, tak tady na tom šumburském pohřebišti. V letošním roce se opět vyčlení další finanční prostředky. Chtěli bychom, aby to prostě bylo pětní místo, na které jsme hrdí. I v dalších letech plánujeme podobné investice, tak aby se vlastně celá ta hřbitovní zeď opravila, dala do stavu, na který budeme pyšní. To se týká nejenom tohoto hřbitova, ale i hřbitova na Horním Tanvaldě. Aktuálně město instaluje na šumburském hřbitově pro tanvaldské občany také lavičky. Hana Klaciková, televize RTM+. Letošní ročník Mezinárodního festivalu Lípa muzika oficiálně startuje 15. června. Kvůli aktuální situaci bude probíhat ale trochu jinak, než jsme byli doposud zvyklí. Lípa muzika v letošním roce přináší jakýsi návrat ke kořenům. V tom smyslu, že situace s COVID-19 přinesla všem pořadatelům v kultuře zamýšlení se, jak postavit svoji vlastní koncepci programovou nebo dramaturgii tak, aby mohla proběhnout. V tom našem případě jsme nemohli počítat se zahraničními umělci. Letošní ročník tedy patří čistě domácím interpretům. Bude to skutečně mimořádná přehlídka, protože je to česká interpretační špička. A mezi novinky patří například to, že festival každoročně zařazuje nová místa a těmi novými místy jsou v letošním roce Česká Kamenice a potom malinčká obec Jiřmanice v Podještědí. Další zajímavostí letos je, že se uskuteční i jeden benefiční koncert, a to pro nadační fond Ozvěna. My máme velkou radost, že za celých v podstatě 6 let našeho působení je spolupráce s festivalem Lípa muzika velmi hezká a pro nás moc přínosná. A v letošním roce se nám podařilo domluvit na 23. září. Koncert benefiční přímo pro Ozvěnu, vystoupí Iva Bitová. Koncert se uskuteční v kostele mistra Jana Husa, je od 19 hodin. A ještě bych měla asi zmínit důležitou informaci, že Iva Bitová je vlastně po celou dobu 6 let patronkou nadačního fondu Ozvěna, tak máme velkou radost, že se koncert uskuteční. Na závěr je ještě důležité podotknout to, že kvůli bezpečnostním opatřením se snížila kapacita jednotlivých koncertů, a to zhruba o 50%. Pokud tedy bude o vstupenky zájem jako v předchozích letech, není na co čekat. Potěšující zprávou pak je, že jsou letos lístky plošně o 15% levnější. Martina Škrabálková, televize RTM+. Po koronavirové krizi zažívá kultura v Lomnici nad Popelkou opět rozkvět. Tentokrát láká návštěvníky na novou výstavu do Městského muzea. Čekali jsme velmi dlouho na to, až budou všechny restriktivní opatření uvolněny, aby mohla být ta výstava zahájena. Výstava je o našem významném rodákovi, který si myslím, že pro tu oblast tady kolem Lomnice nad Popelkou byl opravdu velmi významný. Josef Jan Fučík byl nejenom historik, ale byl významným vlastivědným pracovníkem přelomu 19. a 20. století na Lomnicku. Byl také i významným kartografem, dále pečlivým statistikem. K vidění jsou například mapy se záznamy o hustotě katolického obyvatelstva na Lomnicku, dále také záznamy z počty dobytka nebo včelínů v této oblasti. Jeho mapy ty jsou třeba nádherný a visí tady na větším místě, protože je to opravdu nádhera, to, co se mu podařilo udělat v době, kdy neexistoval počítač,
drony a podobné věci. Součástí výstavy jsou i další významné exponáty. Já bych zmínil především jeho zápisník, který se dochoval. Předala nám jej jeho vnučka, paní doktorka Eliška Fučíková. A je to zápisník, který se vztahuje k jeho studentským letům. Olomnickém historikovi Josefu Janu Fučíkovi také vyšla tato biografie. V ní se můžete dozvědět vše o jeho životě a také o jeho práci. Výstavu o Josefu Janu Fučíkovi je možné navštívit do 21. června, a to v běžné otevírací době Městského muzea. Hana Klaciková, televize RTM+. Záchranářům v první linii pomáhala během koronavirové pandemie řada podniků. Dnes jim záchranáři jejich ochotu vrací. Pro nás to byli partneři, protože nás to neskutečně překvapilo. Na oslovení, že by nás chtěli zásobovat, že by nám chtěli donést jídlo, stravu pro naše zaměstnance. Pro nás to bylo velice milé překvapení, to, že se nám vůbec i takovýhle malý cukrářský podnik vůbec jakoby ozývá tím, že chtějí podpořit naše záchranáře. Pro některé podniky byla výpomoc záchranářům v první linii prý samozřejmostí. Velmi mě to potěšilo, nečekala jsem, že vůbec přijde nějaká zpětná vazba, i když na internetu a Facebooku samozřejmě to označování probíhalo. Celá ta doba byla a ještě furt je velmi náročná. To nebyl pouze můj nápad, byl to vlastně nápad všech lidí kolem mě, s tím, že oni si o mě objednávali, já jsem k tomu přidávala, rozvážela a měli jsme takovou kooperaci všech lidí, kteří se chtěli zapojit. Já si myslím, že ta pomoc tady probíhá furt, protože mi to svým způsobem dělá radost. Řada dalších podniků po celém Libereckém kraji získá ocenění
zranění v podobě speciální samolepky, která odkazuje právě na pomoc záchranářům v první linii. Pro mě ta první linie teď začíná v rámci ekonomiky, aby zase své podniky postavili na nohy, aby se jim znova rozjel provoz, aby měli klientelu. O víkendu jsme spustili předání první samolepy podniku, který byl jeden z prvních, proto jsme chtěli, aby to bylo jako první. A teď samozřejmě tento týden se snažíme obět podniky, pokud je to možný, tak předat osobně. Dalším podnikům nejen z Libereckého kraje, které se na podpoře záchranářů podílely, bude zdravotnická záchranná služba Libereckého kraje samolepky zasílat poštou. Hana Klaciková, televize RTM+. Projektanty, kteří budou mít na starosti kompletní rekonstrukci Kounicova domu, hledala Česká Lípa od konce loňského roku. Vítězného uchazeče našla letos v květnu. My máme v současné době vysoutěženého dodavatele projektu ve všech fázích. Je to od studie až k projektu pro provedení stavby pro Kounicův dům, který vlastně je v centru města. Je to objekt, který vyhořel v roce 2015 a my ho máme v současné době staticky zajištěný. Je tam udělaná provizorní střecha. Podle domluvy s projektantem by měly být všechny dokumenty hotové maximálně za 16 měsíců a hned potom by město přistoupilo k výběru zhotovitele stavby. Při vlastně zadávání veřejné zakázky byl zohledněno nejenom cena, ale také hlavně architektonický tým, který se na tom bude podílet, což bylo velice důležité. Je to kulturní památka a nám velice záleží na tom, aby tam byly zachovány některé prvky, aby se vlastně projektant domlouval i s památkovou péčí a aby všechno proběhlo bez sebe menších problémů. Věříme tomu, že tenhle ten tým připraví kvalitní dokumentaci a budeme spokojeni, až se začne realizovat Kounicův dům, nebo respektive čemu by měl sloužit, a to je domů dětí a mládeže, a vznikne nám další budova v České Lípě, na kterou budeme moct být pyšní. Dům dětí a mládeže Libertin teď sídlí v pronajaté budově na Škroupově náměstí. Opravený Kounicův dům by mu měl mimo jiné poskytnout větší kapacitu. Sylvie Kraslová, televize RTM+. Negativní dopad koronavirové krize se odrazil na řadě investičních akcí, které Jablonec nad Nisou letos plánoval. Odložit se nakonec musela v rámci restriktivních opatření také plánovaná rekonstrukce ulice Hřbitovní. My jsme tu akci měli naplánovanou a rozpočtovanou v letošním roce 2020 s tím, že to bude navazovat na výstavbu pavilonu intenzivní medicíny, který je v sousedství této komunikace, tak aby to plynule navazovalo a celá tato lokalita doznala určité tedy modernizace. Město rekonstrukci Hřbitovní ulice odložilo hned z několika důvodů. V rámci vytvoření rezervy na ten očekávaný propad daňových příjmů, tak jsme tuto akci vložili do této rezervy, že ji můžeme na určitou dobu odložit. Tahle ta akce nakonec, ať byla vůle i letos realizovat, tak už kapacitu důvodu ty technické služby města Jablonce nejsou schopny realizovat. Je rozdíl, ruším třeba z finanční důvodu, a je rozdíl z kapacitou, protože nemáte kapacitu firmy, která by byla schopná realizovat.
to odložit. V rámci rekonstrukce byla v plánu také výstavba chodníku. Celá akce měla vyjít na 7 milionů korun. Jablonec nad Nisou s těmito náklady počítá i do budoucna. Tyto prostředky by měly posloužit tomu, aby na zakázce této akce technické služby měly další tržby, protože to je městská společnost, která většinu prací dělá pro město. Realizaci nejen této akce zatím Jablonec nad Nisou odkládá na neurčito. Hana Klaciková, televize RT+. Mezinárodní cena vévody z Edinburgu je prestižní vzdělávací program, který spolupracuje nejen se základními a středními školami, ale také s dětskými domovy nebo středisky volného času. Určený je zejména pro zájemce ve věku od 14 do 24 let. My nechceme, aby děti neustále soutěžily, ale aby si dali vlastní cíle. Vlastní postup, co by mohli udělat. A mají 4 oblasti. Měli by se pohybovat, měli by něco umět, měli by ukázat nějakou dobrovolnou aktivitu a v případě toho třeba i pomoci druhým. To znamená, je to taková 4oblastní záležitost. Hlavním principem programu je individuální přístup, důraz na rozvoj a také dobrovolnost. Pokud chtějí studenti něčeho dosáhnout a získat ocenění v podobě certifikátu, musí být v programu zapojeni minimálně 30 dní. A je to komplexní osobní rozvoj mladého člověka. Minulý rok prošlo programem 5000 mladých lidí ze všech koutů České republiky. Úspěšně dokončilo 800 absolventů, protože program je trošinku náročnější na dokončení. A působíme ve všech krajích, ale v Libereckém kraji například dnes jsme podepsali memorandum. Pokusně jsme zkusili 4 školy, kteří se do toho přihlásili, ty už fungují. Gymnázium Fikšaldy, Gymnázium Česká Lípa, Kamenický Šenov, umělecká škola a strojní průmyslová škola. Tam to proběhlo už v nějakém procesu. Jak vzdělávací program na těchto školách fungoval, vyhodnotí Liberecký kraj letos na podzim. Už teď o něj mají zájem další školy, a to například v Novém Boru, Frýdlantu nebo Turnově. Součástí je také školení učitelů, kde se naučí s programem pracovat. Memorandum zahrnuje také příspěvek v hodnotě 10 000 korun, který školám poskytne Liberecký kraj na licenční poplatek. Silvie Kraslová, televize RTM+. Zámek Stvolínky má stejnojmenná obec ve svém vlastnictví od roku 2012. Od té doby se snaží zlepšovat jeho stav a proto každoročně investuje do oprav. Zámek Stvolínky měl takovou složitější historii a proto vypadá tak, jak vypadá dneska. Je to z toho důvodu, že tady bylo vždycky letní sídlo litoměřického biskupa a my jsme nevěděli, jak dopadnou církevní restituce. Jakmile byly dokončeny, tak jsme začali s obnovou. Nejprve přišla na řadu kompletní rekonstrukce střechy. A oprava střechy trvala 5 let, takže to nám trošku nějakou chvíli trvalo. A to jsme dokončili v roce 2018 a loni jsme začali s opravou nádvoří, a to opravou arkád. A začneme opravovat okna tady ve vnějším plášti zámku. Měli bychom jich opravit 31. Akce přijde na celkem 1,5 milionu korun. Stvolínky se snaží do obnovy zámku investovat jak ze svého rozpočtu, tak i pravidelně čerpat státní dotaci. Náklady na výměnu oken letos částečně pokryjí i peníze od Libereckého kraje. Tam byl
vlastně se pořád řeší. Je to, víte, znáte to, je to rozsáhlý komplex. Tam opravdu musím ocenit vedení obce, že se do toho vůbec pustila, protože to je opravdu nad síly velkého města, natož takhle malé obce. My jsme teda zařazeni v programu záchrany architektonického dědictví na Ministerstvu kultury. Dostali jsme jenom 900 tisíc, počítali jsme s částkou 1 200 000. To se nedá nic dělat, prostě musíme vyjít s tím, co máme. Na výměně oken na zámku ve Stvolínkách se aktuálně pracuje. Už teď obec ale počítá s dalšími investičními akcemi. Kompletně hotovo by mělo být na konci listopadu a příští rok chce obec pokračovat v obnově nádvoří. Hana Klaciková, televize RTM+. Cystická fibróza je nevyléčitelná nemoc, která postihuje převážně dýchací a trávicí soustavu. Pro většinu lidí je tato nemoc velkou neznámou a právě to se rozhodl změnit mladý cyklista Jan Veselý, který založil projekt s názvem Cycling for Life. Chtěli jsme upozornit na tenhle problém, aby lidi vůbec věděli, že ta nemoc tady je. A rozhodli jsme se udělat menší okruh o dílce 33 km. Přes Mělník a zase sem a lidi se mohli postupně připojovat, odpojovat a přispívat a darovat nějaký finanční obnos, který těmhle lidem strašně pomůže v jejich životě. Do závodu se zapojili jak cyklisté z řad závodníků, tak i amatéři. Jedním ze zúčastněných byl i Krištof Hausa, který sám nevyléčitelnou cystickou fibrózou trpí. V podstatě se závodu mám, nebo řekněme tam i výšky z opravy, protože on za tomu hodně pomáhá. Já osobně jsem za ten kovejhlý projekt rád a jsem rád jeho součástí. A celkově dnešek byl úžasný vejlet. Opravdu ta parta, co jsme se tady sešli, tak všichni krásně jeli. Nikdo neměl žádný velký problém a parádní zážitek. I přes to počasí, který dneska panovalo, tak opravdu pěkný. Celý závod byl k vidění také přímo na sociálních sítích. Díky počasí, jakýmu je, tak jsme za to strašně vděční, že nás i lidi, co nemohli, tak nás podporovali na sociálních sítích. Takže nás to i docela hnalo kupředu a strašně za to děkujeme. Podpořit projekt Cycling for Life můžete i teď, například koupit dresu. Pomůžete tak druhým vychutnat si život naplno. Martina Škrabálková, televize RTM+.
I když je rozlohou Liberecký kraj druhým nejmenším, má rozhodně co nabídnout. A to nejen svým obyvatelům, ale i všem, kteří tento nejsevernější kraj České republiky navštíví. Tak si ho pojďme společně představit. Sportujete? Samozřejmě a ráda. Tak to je pro vás Liberecký kraj díky své poloze ideální. Lesy i hory máte takřka na dosah. Je jedno, jestli milujete pěší turistiku, jízdu na kole nebo třeba zimní sporty, včetně účasti na věhlasné jizerské padesátce. Liberecký kraj se pyšní pestrou nabídkou hor. Přesně tak. Krajina je tady velmi členitá. Třeba takový kotel. Prosím? Přece nejvyšší bod Libereckého kraje, Krkonošský kotel, který se nachází ve výšce 1435 metrů nad mořem. Znáte dominantu Libereckého kraje Ještěd? Samozřejmě, ten byl přece v roce 1969 po zásluze oceněn vysoce prestižní Peretovou cenou. A víte, že tam v roce 2010 přistál Marťan? Vy myslíte bronzovou sochu výtvarníka Jaroslava Róny, malý Marťánek, který pláče, že se ztratil. Rozhledny, čili stavby postavené za účelem výhledu do krajiny, jsou zvláštností střední Evropy. A právě Liberecký kraj má nejunikátnější soustavu těchto kamenných a železných rozhleden. Většinu z nich najdete v Jizerských horách. A ta nejstarší je Štěpánka. $1 000 000 za divadelní opon. Přesně tak. Liberecké divadlo FX Šaldy má ve své historické budově původní oponu od známého malíře Gustava Klimta. V minulosti za ní přesně tuto částku nabízel Institut Gustava Klimta ve Vídni. A prodali? Neprodali. Jediná galerie na světě, kde najdete na zdi pokyn plavky ždímejte do výlevek, je oblastní galerie Liberec. Tam je nějaký akvapark? To naštěstí ne. Galerie je totiž unikátně umístěna v nádherné budově bývalých lázní. Do Liberecké zoo jsem chodil už jako malý kluk. To chápu. Liberecká zoo je totiž nejstarší zahrada na území bývalého Československa. Úspěšně odchovává a od roku 2001 vypouští zpět do volné přírody orlosupy bradaté. Celý Liberecký kraj je filmaři oblíben. Například lokality jako Liberecká radnice, kavárna, pošta, vlakové nádraží, zámek Sichrov nebo Ještěd si zahráli ve filmech Grand Hotel, Obsluhoval jsem anglického krále, David Copperfield, Kráská zvíře, Tři sezony v pekle, Svět pod hlavou nebo Genius. Víte, že Porsche je z Liberce? Porsche? Známý automobilový konstruktér a tvůrce vozů Volkswagen Ferdinand Porsche je místní rodák. Ve Vratislavicích nad Nisou zpřístupnili veřejnosti jeho rodný dům se zajímavou expozicí. Chtěla byste mít chrupavku s nanovláken? To je hláška z nějakého sci-fi filmu? Vůbec ne. Nejen funkční tričko nebo filtr na vodu, ale i nová cévní náhrada je výzkumným týmem Technické univerzity v Liberci vyvíjena z nanovlákna. Projekt dokonce získal prestižní cenu Teofila Legranda za inovace v oblasti textilu. Srdcem sklářského světa je severočeské Křišťálové údolí, kde mistři skláři vytvořili první broušený kámen na světě. Já vím. Novoborsko je se svojí koncentrací 130 sklářských firem jeho centrem. A vznikají zde významné trofeje. Já bych chtěla ty boty s ověsy. Tak teď vám moc nerozumím. V dílně světoznámého modního návrháře Manuela Blahnika vznikly v jediném exempláři u příležitosti obuvníkovi blížící se výstavy The Art of Shoes v Praze. Boty ozdobené více než stovkou křišťálů Preciosa. Schválně, kde najdete skleněného potápěče? To určitě myslíte 17-metrovou skleněnou plastiku od Maxima Velčovského, která je v Lotte World Tower v Soulu a ta je složena z tisíců ručně foukaných skleněných kuliček ze sklárny Lasvit.
Liberecký kraj leží na severu České republiky, na hranici s Německem a Polskem. Jedná se o oblast s bohatou historií a velkým množstvím přírodních, kulturních i historických památek, která je právem označována jako ráj turistů, lyžařů, milovníků přírody i obdivovatelů historie. Na mnoha místech se dochovala unikátní roubená stavení. Ujedinělá je i soustava kamenných a kovových rozhleden, která nemá jinde v republice obdoby. Liberecký kraj to ale není jen historie a kultura, je i ideálním místem pro strávení aktivní dovolené. Pro milovníky sportu jsou zde ideální terény pro letní i zimní sporty a nechybí ani široká nabídka nejrůznějších adrenalinových aktivit. Spojení kvalitní a pestré nabídky s vynikajícími službami, to jsou důvody, proč je Liberecký kraj každoročně cílem 100 000 turistů z celé Evropy. Přijeďte strávit dovolenou do kraje, kde si užijete pohádkové hrady a zámky, staročeské trhy a jarmarky, šermířské souboje, gurmánské prožitky, aktivní turistiku a cykloturistiku, skalní scenérie a vyhlídkové lety, adrenalinové zážitky a vodní sporty, koncerty, kulturní akce a řadu dalších. Zkrátka cestou necestou do Libereckého kraje.
cestou necestou do Libereckého kraje.
mám jiný kolo, než jsem jezdil předtím ty léta, takže a kolo mám docela v dobrým stavu, takže jsem jelo báječně a myslím, že ani nahoru nevyužiju tu dopravu těch kol a asi to vytlačím. Myslím, že to ještě zvládnu. Dokud to jde, tak to zkusím pěšky. Cítím se dobře, počasí výborný, nemám žádný problém s tím si to. Pocity jsou takové smíšené před tímhle kopcem, uvidíme, jak to zvládneme, jak to vyšlápneme, spíš to vytlačíme, ale myslím si, že to dáme. No já bych si dala ještě jedno pivo. Já teda bych znova poděkovala lidem, že se jim to líbí, že jezdí na těch historických kolech a v historických kostýmech a že vymýšlejí různý nápady a že si s tím lidi hrajou a že se jim to líbí. Spanělá jízda Járy Cimrmana se koná tradičně v červnu v mikroregionu Tanvaldsko. Jsem rád, že se všech 11 obcí mikroregionu podílí na této akci, která přiláká do regionu stovky nadšenců, kteří jezdí na historických kolech. Je to ten slavný den, kdy bude odhalena z kamení. První stopa Járy Cimrmana na našem kraji. Pamětní deska s první stopou Járy Cimrmana. Pověřil jsem tady místního pytláka, aby to zkusil na první dobrou. Takže připravte si fotopára tady a to, co uvidíte, vás jistě přivede k úžasu a velkému aplauzu. Můžeme, tož v cíl. Je to tady, ta je krásná. A teď se nacházíme na mostové vyhlídce, která byla zbudovaná pouze jen a proto, aby bylo vidět na torzo mostu, po kterém přišel Jára Cimrman. Podařilo se nám najít jeho nesmazatelnou stopu, ta je tam vidět, a proto jsme ji zvětšnili pro všechny lidi, který okolo půjdou a můžou po ní popátrat taky, aby viděli, jak ta stopa tady vlastně vznikla. A co nás teďka hnedka čeká? Tak teďko odjedeme po vlastní ose do Zlaté Olešnice, kde budeme mezistát a dál budeme pokračovat do Tanvaldu po cyklostezce Járy Cimrmana. Všechno vychází, jak má. Parta se zešla, je nás tady asi kolik? 150 nebo 160 cyklistů. Myslím si, že hezky, moc hezky. Zatím dobrý, zatím ještě dechám. Až nebudu moc, tak přestanu, ono to bude lepší. Tak, abych funěl do kamery a tak. Řekněte mi prosím vás, co máte za sebou a jaký máte pocity? Pocity mám skvělé pocity. Tak za sebou máme Navarovský kopec a kolegu Tomáše a pocity máme trošku spocený, máme pocity, ale Janka nám to vynahradí všechno. Tak mi jenom řekněte, co máte za sebou a co před sebou. No takovýho jsem spustin, za sebou mám kolo a před sebou kameramana. Další plán, ten úplně nejbližší je vyjet tenhle kopec na Lhotku, to bude těžký, ale věřím tomu, že to dotáhneme, no a na Lhotce se dohodneme dál, no. Měli bychom dorazit do Tanvaldu, jestli to dopadne, to nevím. Rozbil se mi zvonek, a jinak dobrý. Nezvoní to. Už je to tady. Paráda. Báječný, ráno byla zima, teďka už se ohříváme pomalu. Krásná práce. Je to super, mně se to hrozně líbí, je to 11. jízda, což je prostě hezký číslo a dobrý. Vás tady vítáme jménem obce Zlatá Olešnice. Tady je vlastně start spanělé jízdy Járy Cimrmana. Je pro závodníky připraveno bohaté občerstvení, který zajistil místní sbor dobrovolných hasičů. Já mám pocit dobrý, zdá se, že tady přibylo historických kol, což je úplně úžasné. No a počasí nám přeje, nemůžeme si přát nic lepšího.
Je to akce, která má minulost. Je to vlastně takřka tradiční akce tady v tom mikroregionu. Myslím si, že velmi povedená. Se tátrem, ale to nefunguje moc dobře. Jeden z fička je každýkrát špinavý a no, to je velký problém. A my musíme do tanvaldy, musíme tancovat tady. No, tak. Dále to bude probíhat, že se odstartuje oficiálně spanilá jízda a závodníci a cyklisté budou pokračovat na Bohdalovice přes Popelnice do Tanvaldu Šumburg. No a jaký zatím máte pocit z téhle akce z letošního ročníku? Z letošního ročníku mám výborný pocit, je to díky tomu, že vyšlo počasí, díky tomu, že spousta příznivců a nadšenců Járy Cimrmana dorazilo nejen do Navarova, ale i sem do Zlaté Olešnice a věřím, že si dnešní den užijou. Abyste se všichni připravili pod schody zdejšího Františka Kostela z Assisi, protože cyklojízda za chvíli dorazí. Tak přátelé, je to nádhera. Ještě vidíme cyklojízda spanilá, cyklojízda Járy Cimrmana. Poplavné zvonky znějí, všechny se mávají, rozářené úsměvy, rozsvícená očka cyklojezdců. Tady vidíte, že i jízda na těchto těžkých strojích přináší lidem krásné pocity, všichni se smějí. Mně se jelo krásně na tom starověkém kole a jeli jsme z Vlastiboře až sem do Tanvaldu. A jelo se mi krásně, taková hezká atmosféra mezi těmi lidmi. Vážení přátelé, jsme rádi, že jste se zúčastnili naší cyklojízdy, kterou pořádá Svazek obcí Mikroregion Tanvaldsko. Jednak vás zdravím jako předseda Mikroregionu Tanvaldsko, jsem velmi rád, že je to už 11. ročník této spanilé jízdy, dalo nám opravdu zabrat. Já jsem to letos absolvoval úplně poprvé, kdyby mi nevypadla klika od pedálu a nespadl jeden světlomet, a to bylo úplně v pohodě. A podle těch technických výkresů to kolo bylo zrekonstruováno. Dokonce snad sám Jara Cimrman, když ty nákresy vytvořil, pak je ztratil a pak je nalezl a to kolo postavil. To kolo je zrekonstruováno, je to originální kousek a je počerněno speciální barvou černou. Nikdo nezůstane doma, nejdou se na něj tři děti. Takže letos po 11. to je úžasný číslo. Strašně to utíká. A tím, že nám to dělá tyhle ty oslavy hroznou radost a těšíme se na to a jsme tak vděční, že sem jezdí divadlo Járy Cimrmana a pan Svěrák a všichni. Takže se vždycky těšíme už na příští ročník a strašně to utíká. Já bych chtěla přivítat pana Zdeňka Svěráka, pana Václava Kotka. Už po 11. rokem přicházíme my, členové divadla Járy Cimrmana, před tento kostel a na toto schodiště, abychom zjistili, že zase přišli lidé, aby vzdali hold mistru Járy Cimrmanovi, který v těchto místech strávil poslední léta svého života. Mě to tady vždycky baví a oceňuju všechny, kdo doma na půdě něco našli a vzali si to na sebe a nebo na tom jedou. Letos po 11. co na to říkáte? Tradice se musí vykonávat dlouho, aby byla tradicí. No a tady to zavání, že to zůstane, i když my tady nebudeme. Nikdo z našich sportovních historiků se například nezmiňuje o Cimrmanově účasti na olympijských hrách. A přitom se přihlásil již na druhou olympiádu v Paříži roku 1900 jako skokan, sprinter,
diskař, spěrač a maratonec. V poslední chvíli však onemocněl zánětem žil, zánětem středního ucha, zánětem slepého střeva a zánětem plic, a tak sledoval olympijské soutěže jen jako velmi zanícený divák. Ta tradice by se měla dodržovat, my se jezdíme rádi, tady jsou příjemní lidi a i včerejší představení bych řekl, že se vyvedlo, takže pokud budeme naživu, tak doufám, že se budeme jezdit i dál. Ačkoliv Cimrman opětovně slíbil, že obec opustí, setrvává píš u nás i nadále a působí škody. Stalo se totiž, že Vídeňák usmyslel si zavádět i v obci novoty. Na obecní pastvině konal pokusy s metáním hnoje pomocí výbušnin a usoudil, že se věc daří, přemluvil pana statkáře, aby dal na své největší lánu svést veškerou chlévskou vrhu na velikou hromadu s tím, že ji rozmetá jediným mocným výbuchem. Nálož odpálená den po stavu tušních svátcích za přítomnosti téměř celé obce však nerozmetala mrhu na vše strany, jak přislíbeno, ale tato vznesla se v celku do výše a zmizela v povětří. Pole zůstalo tak nepohnojeno a naopak nejlepší ornice odnesena, prostřed lánu pak vyhloben kráter, na jehož místě nalezá se dnes rybník Petarda. Dle vyprávění očitých svědků dopadl hnůj pana starosty na malý rýneček v Tanvaldě. Tam konal se každoroční tradiční trh bílého plátna. I naše liptákovské tkalce, kteří se trhu zúčastnili se svým zbožím, tato událost silně poznamená. Když se vraceli domů, bylo už nadálku cítit, že prožili cosi hrozného. Událost tato je smutná nejen pro pana starostu, ale pro celou naši krásnou českou obec, které dnes v Tanvaldu nikdo neřekne jinak, nežli Scheißdorf. To my nevíme, co táhlo zrovna sem. Je jisté, že tady v Lešnerově domku strávil příjemné stáří. Zdrav buďte, ctihodný kmete, jehož vlas i vous už stříbrem kvete, leč zrak jiskrný všem v úkol praví, že ještě nejste mužem starým. My jsme teda sbor Tanvaldského gymnázia, já konkrétně jsem Radim, a předvedli jsme tady pár písní právě od pana Svěráka na jeho počest. My jsme se vždycky sešli po škole, vlastně tak, že všichni dobrovolně ve svém volném čase jsme se sešli a cvičili jsme jako diví na to, aby jsme to mohli, předvést tady. Zde brilantně učí učitel Švestka. Je tu sice jen na záskok za nemocnou učitelku Housličkovou, ale jeho přednáška Cimrman v říši hudby všechny nadchla a přiměla k pozornosti i ostřílené nezbedy a záškoláky. Letos po 11. co na to říkáte? Já jsem přenadšen. Přenadšen. Víc než nadšen. Tolika let spanilých jíst. To už nemá ve světě obdoby. Já myslím, že každý do toho dává, do té organizace a přípravy, co může. Každý rok je naprosto jiný. Naprosto jiný, to se nedá vůbec popsat. Ty odlišnosti jsou tak veliké, že jsem vždycky překvapený, co to nového přinese. Tam je jediný stejný ten moderátor a ty herci. Všechno dělají stejní lidé, ale je to vždycky úplně jiné. A kdyby nebyl kvalitní moderátor, nebylo by kvalitní cyklojízda. Je to známá trojice, levý kůň, pravý kůň a krakonoš. Přijíždí historická stříkačka, která je tlačena ještě historičtější háví. Nebál bych se říci, že tato stříkačka opravdu pamatuje všechny vynálezy Jara Cimrmana.
vyjadřuje tak, jak my si na Smržovce žijeme. Přivítáme Kořenov. Kořenov zdraví největšího Čecha. Kdo to je, všichni dobře víme. Kořenov nám pravděpodobně předvede sokolské cvičení a hudbu k tomuto sokolskému cvičení pustí slovutný pan Josífek, který tady všechno pouští. Letní láska nečekaná. Letní láska zbláznila nás. Ona mě hned toužila mít. Celkem fajn, zdál se mi být. Vlastní žár v noci byl dál. Nikde v nás to tam léka žál. Josef dolů, vlajka desné. Perfektní akce, krásný, pohoda, klídek, no dobrá recese, pěkný. I vy jste přispěli svou troškou obilí do mlýna. Tak malinko, jenom jsme pronesli zdravici a jinak nemůžeme se rovnat ostatním, kteří tady předváděli své malé umění. Jinak bych chtěl pozdravit jménem nově vznikajícího divadelního spolku Jizerský divadelní spolek, který sdružuje divadelníky z Josefova dolu, Desné, Tanvaldu, Lučan. Tak vlajka je Desné v Jizerských horách, no a mám ji tady, protože jsem tady jako její reprezentant v oblasti umění, kultury a divadla. Je to vlajka Tanvaldu, opět láďový nálet, ten je všude. Přátelé, hromadné kolo, zvané cyklobus, jak si, tak si rikša, vyhlídkový cyklopet. Tak tady máme dvě praktické věci, první je... Jak si, tak si rikša. Přátelé, po pravé straně původu přichází Ivan s kabátem. Dneska jsme tady slyšeli tři písně. Sbor dobrovolných muzikantů na počest pana Svěráka, pana Cimrmana. No a snad se to panu Svěrákovi líbilo. To zadání znělo prosíme jednu píseň. Pak z toho byly tři a taky si vzpomínám, že přišla jednou Zuzka a říká, ta třetí už brzo bude, chybí mu pořád jeden verš a nemůže ho vyspat. Že jsem ho vyspal, ale ten verš jsem zhruba tak ve 4 ráno to bylo. To znamená, jako já jsem vlastně jakoby se nevyspal. Liptákova. Dědeček je vytesán z dřeva a v pracovním týdnu se nachází v minimuzeu na Halestách. Mi dovolte, abych vám tady představil, tady je třeba ku příkladu dcera vepředu. Jejíž maminka je
Jak to bylo? Dcera, pak byla maminka a ty dva kluci v těch modrých šatech jsou její synové, maminky. Ta je maminkou té dcery. A tady ta kreatura z té čepici tato všechno způsobila. Tak dnešní odpoledne se ještě můžete těšit na divadlo, na tanec Česká beseda a ještě improvizované divadlo. Takže se dobře bavte. Dobrý den, přeju paní Metelková. To máme dneska zase teplo, vidíte. Dobrý den, pane učiteli. A koho pak hledáte vy? No, mně je to celkem jedno, třeba vás. No zaplať pánu, teď já už jsem z toho celá tumbachová. Copak, paní Metelková? Ale nejdřív odešel táta za Patočkou. A jen co odešel, už je tu hlavatka, že hledá tátu. My jsme z Vysokého nad Jizerou, z divadelního spolku Krakonoš a přijeli jsme vám sem ukázat malou ukázku z naší činohry a ukázka je z hry Republiku za koně a za fotbal a nebo obrázky z dějin národa Havlase Pavlaty. Je to autorský dílo Petra Píchy a vlastně malá ukázka pasovala přímo do toho dnešního dne, protože je to s jemným humorem Járy Cimrmana a s tou nadsázkou k životu samýmu. Přivezl mě tento kůň, ano, a přijel jsem z Prahy a jmenuji se Vladimír a můj kůň ještě jméno nemá, no, a cvičím ho už hodně let, takže jak jste viděl sám, umí toho hodně. A jaké je to vaše představení? No to je normální pouliční vystoupení, Vysoká španělská jezdecká škola. Tak. A teď prosím vás, pokračujte takhle podél diváků, aby to všichni vychutnali. Ano, můžete trošičku rychlit, protože musíte dojít až tam, na druhý konec. Běžte, běžte. Když jel pan Johannes za konskou bránu, potkal tam náhodou rozmílou paní. Hudba města Vídně hraje 100 let staré písně, jsou to písně ze staré Prahy. Dneska to hrajeme, protože už dlouhodobě spolupracujeme s divadlem Járy Cimrmana a s Katkou Preusslerovou, která nás sem pozvala, protože jsme nejlepší kapela, která dokonale vystihne atmosféru tohoto setkávání každoročního. O čem jsou ty písničky většinou? Ty písničky jsou, vždycky říkám nejprve o lásce, ale potom také řeknu o vraždách, o hrozných mordech, o sebevraždách, ale o zločincích, o policajtech, i prostitutky v tom vystupují ve vykřičených domech. Ale jsou to taky písničky od Karla Haschlera, jsou to písničky od Jaroslava Ježka, které všechny vypovídají o atmosféře staré Prahy. Pro nás je to radost a doufáme, že to bude pokračovat ta akce, že se to udrží a že budou lidi pořád jezdit a chodit a vymýšlet kostýmy a vymýšlet stroje a že se budou chodit rádi. Tak já si myslím, že celá akce probíhá velice úspěšně. Obzvlášť začátek se mně líbil nejvíc. Ale i tak myslím, že celý den, že probíhá velice dobře. Lidí je dost. Co ty myslíš, Lido?
Já myslím, že jo, že si to užili nejen lidi včera na Příchovicích a dneska i tady v Tanvaldě. Je to skvělý, že to je do dvou dnů rozložený. Tak. Já si myslím, že jsme to vymysleli dobře, viď? Tak příští rok zase, na viděnou.
Dneska se koná běhy přes Desenský kopce, navazuje to na slavnosti města Desná a díky městu Desná, atletům a tělovýchovní jednotě Desná se tohle podaří vždycky zorganizovat a počasí jsme se objednali zase dobrý a účast je hojná, takže to je super. Tak co máme teďka za sebou a co nás čeká? Tak za sebou máme ty nejmenší, co běželi, od 10 hodin to začalo a v 11 je hlavní závod, kde běží muži a ženy a je to tam cenově ohodnocený, první má 3000 korun, druhý 2000 a třetí má 1000 korun. A ty sám běžíš? Budu se snažit. No, smyslem tyhle akce přitáhnout zejména mládež prostě ke sportování, takže to je ten prioritní cíl a samozřejmě dělá se to i k výročí ty tragické události. Tohle je vlastně už 7. ročník té novodobé historie, včetně 0. ročníku a v minulosti se to tady běhalo, potom se ta tradice na několik let přerušila a jsem rád, že jsme se k tomu zase vrátili. Jakou v tom hraje roli městský úřad? Tak městský úřad samozřejmě podporuje tělovýchovnou jednotu, atletický oddíl a pokud jsou tyhle ty akce, tak samozřejmě tyhle akce. Co říkáte účasti? Tak účast je hojná, trošku menší účast byla v dětských kategoriích, mimo těch nejmenších, ty naopak tam bylo hrozně moc, jako, ale jinak je trošku vidět, že malinko jako se teď projevuje to, že ne tolik dětí jakoby sportuje, takže my to samozřejmě se snažíme zvrátit. A vy sám běžíte? Běžím, už si chystám číslo, takže uvidíme, jak to půjde. Ono to je docela záběr, těch 12 kilometrů běhnout, tak doufám, že to dám bez nějakých následků. Jestli můžeme, připravíme se. Jste si připravený? Připravit, pozor. Letos běh na 50 metrů byl velmi obsazený, bylo až 32 závodníků, museli jsme rozdělit běh do dvou startů a všichni závodníci běželi na plné úsilí. Někdy běží i rodiče, ono se to vůbec těší takové účasti velké. U tohohle nám to vůbec nevadí, když rodiče běží a pomáhají, spíš je to problém u těch o rok starších, kdy někdy rodiče doprovázejí děti a ostatním rodičům se to nelíbí, protože děti mají běžet sami a mají předběžce, což je trošku problém, je to taková menší diskvalifikace. Každé dítě samozřejmě dostane odměnu, i u těch starších se snažíme, aby každý měl odměnu a měla radost z toho, že běžel. Letos počasí nám vyšlo náramně, ale trošičku problém byl v tom, že v Desné se seběhly dvě významné akce najednou, takže máme letos trošku menší počet účastníků. Které kategorie byste třeba vypíchla jako nejúspěšnější? No tak rozhodně nejúspěšnější byly malé děti do 3 let, kterých bylo 32, a potom kategorie dospělých, kde bylo 30 účastníků. No, nevěřil jsem, mě měl vzadře, ale vyhrál jsem, krásná krajina, takže super. Co říkáte vůbec na tu trasu? No ta je nádherná. Nahoru kolem vodopádu a paráda, no jen když člověk nemusel tak dřít. Jo, co je asi nejtěžší na té trase? No ten kopec tady pro mě. Jo, pak už já, když se rozběhnu, tak to jde, ale tam nahoře, než se rozběhnu a pak už je krása. No krásný, já jsem tady běžel poprvé a vlastně nevěděl jsem, kde je ta protažená přehrada, pořád jsem na ní koukal, jako vyhlížel jsem jí a nakonec jsem si ji až nevšiml. Jsme běželi docela rychle, takže jsem dával pozor na cestu, že to tam je kamenitý, ale pěkně vyšlo nám počasí, takže mám radost, hezký závod. Co říkáte na váš výsledek? No, já jsem spokojený, já jsem unavený už po sezóně vlastně. Jsem měl hodně triatlonů, jezdím vlastně triatlon, takže to do kopečka to bylo krásný a z kopce má Jirka další nohy, takže mi utek. A běžel jsem hezky, závod mám moc rád, jezdíme sem každý rok a doufám, že bude pořád pokračovat, je to moc pěkný tady. Byl to osobní rekord, ne? Nevím, ale asi ne, já už se jenom zhoršuju. No a co říkáte na ty Desenský kopce jako na závod jako takovej? No, Desenský kopce závod jako takový je to moc pěkné, jo. Pořád je tady správný lidi a jezdíme sem rádi. Tak krásný závod, bylo i blátíčko cestou, kořeny, tímto zdravím starostu města pana Jaroslava Kořínka, který se bohužel nemohl dostavit. A je to náročný, no. Když neběžíš, prostě to už bylo vidět na těch lidech, jaký mají figury a chtěl bych všem bych chtěl říct, že mají krásný záda, protože to je jediné, co jsem u těch soupeřů viděl a všem bych chtěl poděkovat za to, že se už účastnili a nikomu se nic nestalo, to bylo to důležitý.
Já jsem doběh podle abecedy odžil, takže poslední a takový život. A chtěl bych hlavně pozdravit svoji nejvěrnější faninku, paní Matouškovou, která v únoru oslavila životní jubileum, která se mě vždycky ptá, co bylo za doping cestou, takže paní Matoušková byl rum a slivovice a vodka. A jakou bude mít třeba budoucnost tenhle běh? Dokážete odhadnout? No, potřebovala bych, aby už to začal organizovat někdo jiný, protože už teda pro mě je to docela únavné. Taky by bylo docela fajn, kdyby se podařilo nějakým způsobem trošičku víc motivovat starší děti, aby přišli závodit taky. Tam většinou ta účast je 5 až 10 lidí v kategorii, nejstarší kategorie žatstva. U děvčat byly letos 2, chlapec se neúčastnil žádný. Tak prosím tě, co říkáš závodu, jak si ti běželo? No, běželo se mi teda docela špatně, ale jsem ráda za svůj výkon. Běžela jsem 1000 metrů. Ráda jsem se zúčastnila. No, a co říkáš na ten závod? Běželo se mi dobře. No, v první řadě musíme poděkovat počasí, protože myslím si, že pro běhy dneska bylo počasí úplně optimální. Organizace myslím, že se vydařila poměrně slušně, nemáme zatím hlášeny žádné úrazy, žádné problémy. Časový limit jsme také dodrželi a jediné, co snad bych malinko se smutkem řekl, že kategorie 13 roků a starší, bohužel už jsou tady třeba jenom 2 závodnice, 2 závodníci a to je škoda. Takže, ale stejně, myslím si, že je dobře, že se 7. ročník pořádal a jsme si jistí, že se bude pořádat i příští rok. Takže na závěr bych chtěla poděkovat všem pořadatelům, kteří se podílejí, protože už se z toho stal takový nějaký téměř rodinný podnik, protože pokud si všímáte, tak většinou na stanovištích se objevují stejné osoby, takže každý ví už, co je jeho úlohu a o to je to potom tady na hřišti jednodušší.